Dobrý den, zdraví vás Martina Vokounová. Chtěla bych vám ukázat propojení smart notebooku s internetem. V tomto videu uvidíte, jak můžete pomocí smart notebooku vyhledávat obrázky a videa. Tak, tyto novinky se nachází v záložce doplňky, která je úplně poslední vlevo na liště nástrojů a tam se můžete podívat, nám přibyly dvě ikony, hledání obrázků na webu a záložka YouTube. Pomocí těchto nových nástrojů můžete rychle doplnit svůj výklad nebo reagovat na diskuzi se žáky a doplnit tam obrázky nebo video. Je to mnohem rychlejší než pomocí internetového prohlížeče. Jenom při zveřejňování vašich materiálů z hodin, třeba na různé portály, si dejte pozor na autorský zákon. Pro rychlý import obrázků z internetu zvolím záložku doplňky a první ikonu nahoře hledání obrázků na webu. Potom už se mně v záložce objeví vyhledávací políčko, kam zadám vyhledávaný pojem. Můžu přepínat v panelu, jestli chci vyhledat obrázky nebo clipart. Potom už stačí jednoduchým přetažením nebo dvojklikem umístit obrázek na plochu, stejně tak, jak to znáte ze smart notebooku a jeho galerie. Úplně stejným způsobem budeme vyhledávat videa, jen pomocí nástroje YouTube. Stiskneme vyhledat a pak už stačí doplnit jméno videa nebo téma. V tabulce pod vyhledávaným pojmem se vám objeví nabídka několika videí, která potom můžete kliknutím dostat na plochu. Jenom opakuji, že autorský zákon tady není bohužel dobře zpracován a nemůžete materiály potom sdílet s veřejností. Pomocí vyhledávacích nástrojů jsem našla třeba i krtečka a jeho sdílením, to znamená publikováním třeba na veřejném blogu, bych porušila autorský zákon, i kdybych citovala licenci. Pro použití v hodině jsou ale vyhledávače úžasné, protože vám velice zjednoduší a urychlí život.